Ahoj, vítám vás u dalšího videa z vektorových operátorů. A dneska se podíváme na divergenci. Divergence, ta bude aplikovaná na vektorové pole, v tomto případě trojrozměrné, které má složky P, Q a R, odpovídající xové, yové a zové souhranici. Zápis té divergence je proveden prvními třemi písmeny, malými, jako div, a značka toho vektorového pole. Principiálně je to součin nably a toho vektorového pole, přičemž ten součin je skalární. Což když si rozepíšu, tak to vypadá takhle a víme, že skalární součin ve výsledku už podle názvu nám dá skalár. Takže divergence je vlastně součet těch parciálních derivací jednotlivých složek vektorového pole podle té proměnné, na které se nachází. Takže zderivuju P podle X, přečtu derivaci Q podle Y a R podle Z. Což nám ale mnoho neřekne o významu té divergence. Proto jsem si tady zakreslil takový malý obrázek, s jehož pomocí to doufám vysvětlím. Máme tady malou krychli o hodně malých rozměrech DX, DY a DZ. Přičemž vtok jsem si označil písmeny bez čárky a výtok ze stěnky rychle zase tou veličinou s čárkou. A já se teďka pokusím zlidštit zápis tady těchto parciálních derivací. Parciální derivace, nebo spíš derivace obecně, mi popisuje změnu nějaké veličiny při hodně malé změně nezávislé proměnné, která tu změnu vyvolá. Když se budu soustředit pouze na ten vektor ve směru x, tak tady na začátku teče vektor p a o kousek dále za nějaké dx se ta hodnota toho vektoru p změní na vektor p s čarou. Takže já bych tu parciální derivaci mohl zapsat jako vlastně rozdíl těch vektorů při změně toho x o nějaký hodně malý kousek. To samé bych mohl udělat i pro ty ostatní složky. A já vás úplně chápu, pokud ani teď to ještě nedává smysl. Ale pochopíme to, když si uvědomíme, co jsou ti čitatelé. Ten rozdíl mi vždycky popisuje to, co vyteče oproti tomu, co vteče. Takže ve výsledku to číslo, které bych výpočtem divergence získal, mi říká, jestli to pole v tom daném bodě jakoby víc expanduje nebo naopak více se komprimuje. Jinými slovy, jestli v tom bodu to vektorové pole z něj spíš více vytéká, než vtéká nebo obráceně. Ta divergence se dá zapsat ještě i jiným způsobem, který ale bohužel potřebuje plošné integrály, které jsme ještě nebrali. Ale já to trošku zaobalím, abychom to pochopili. A ta divergence vektorového pole F je podíl celkového toku, který tím objemem protéká, přičemž to, co do něj vtéká, má opačné znamenko, než vytéká, lomeno velikost toho objemu, když se ten objem blíží k nule. Jinými slovy, když ten objem je hodně malý. Takže když to hodně zjednoduším, tak když je divergence vektorového pole v nějakém bodě kladná, tak to znamená, že to pole v tom bodě jakoby expanduje. Když je záporná, tak to znamená, že to pole se komprimuje. A když je nulová, tak ani jedno. Chápu, že se to špatně představuje, ale myslím si, že příklad z aerodynamiky by nám teďka mohl pomoci. Takže, máme tady křídlo zaletu a vidíme, jak ho obtéká vzduch. Teďka odbočka do fyziky. Pokud má být zachován kontinuální pohyb tekutiny, tak když máme v jednu chvíli dvě částice vedle sebe na začátku křídla, tak se musí zase ve stejnou chvíli potkat na konci křídla. Což znamená, že ten vzduch, který teče po vrchní straně křídla, což znamená delší dráhu, musí téct vyšší rychlostí. No a když má vyšší rychlost,
tak z Bernoulliovy rovnice to znamená, že mu klesne tlak a taky se sníží hustota. Naopak, ten plyn, který teče po spodku křídla, tak tam se rychlost snižuje, protože má tady kratší drahu k uražení a zároveň se zvyšuje tlak a to taky znamená, že ten vzduch se stlačuje. No a když já se tady vytnu, sice trochu makroskopicky, ale budíš nějaký objem krychlý. A to samé udělám dole a teďka je celkem jedno, že ty krychle nebudou stejně velké. Tak při pohledu na ty proudnice vidíme, že nad křídlem se to pole více rozpíná a naopak pod křídlem se komprimuje. Což znamená, že tady ta divergence je kladná, to pole expanduje a naopak tady je divergence toho vektorového pole záporná, protože ten objemový tok toho plynu se neustále komprimuje. Důležité je taky zmínit, vzhledem k tomu, že ta divergence ve výsledku je skalar, tedy jedno číslo, tak ta divergence mi dává pouze informaci o tom, jak moc se v tom daném bodě to pole stlačuje nebo naopak expanduje, ale neříká mi to nic o směru, o kterým ten nárůst se projevuje. A když teďka si ještě chvilku věnujeme čas na ten hraniční případ, kdy ta divergence je nulová, tak to má svůj název. Když má divergence vektorového pole nulovou hodnotu, tak o tom vektorovém poli můžu prohlásit, že je nezřídlové. Nebo cizím slovem solenoidální. Zřídlo je v teorii vektorových polí místo, ve kterém to pole vzniká. A tím, že to pole je nezřídlové, tak to znamená, že to pole nikde nevzniká. Zároveň ani nezaniká. Jinými slovy, že to pole se nikde nekomprimuje ani neexpanduje. Ve fyzice, po případě hydromechanice, má tato nulová divergence taky své opodstatnění. A pokud bychom měli vektorové pole, které by představovalo rychlost nebo rychlostní pole nějaké tekoucí kapaliny a divergence toho pole by byla nulová, tak o takové kapalině říkám, že je nestlačitelná. V reálu takové kapaliny neexistují, protože každá kapalina je stlačitelná, ale zrovna třeba voda je stlačitelná tak málo, že se to používá jako zjednodušující předpoklad. A tato podmínka mi to zaručí. Ukážeme si ještě dva příklady, na kterých možná tu divergenci pochopíme ještě trochu lépe. Rád bych totiž rozbil takovou představu, u které jsem i já strávil trochu času. A to bylo to, že my jsme vlastně zvyklí z funkce jedné proměnné se dívat na derivaci jako na nějaké měřítko změny. A ve chvíli, kdy ta derivace je nulová, tak u těch funkcích jedné nebo i dvou proměnných, tam z toho mohlo vyjít, že pokud je derivace nulová, tak je nulová i změna. Což tady částečně bychom si mohli říct, že to tak může fungovat, když je tady součet nějakých parciálních derivací. Ale na tomto případě si ukážeme, že pokud je divergence nulová, tak to neznamená, že to pole je homogenní, tedy že je všude stejné a neměnné. Toto je relativně reálný příklad, kdy máme nějaké dno kanálu, to je vlastně tady tato fialová čára, a v tom kanálu teče nějaká tekutina. Přičemž ten vodorovný směr je x, no a u vody nebo i dalších kapalin platí, že o dno dřou, takže tam moc netečou a naopak čím výš jdeme, tím tečou rychleji. Takže já jsem si tady zapsal vektorové pole, které mi popisuje rychlosti v tom proudu. Xová souřadnice, tedy to, jak teče ta voda nebo jiná kapalina doleva v tomto případě, je závislé na tom, jak moc daleko je od dna. Jo, přičemž řekněme, že ta nula je tady ve spod. No a zkusme se na to podívat z pohledu divergence. Divergence
je tedy součet, když se podíváme na zápis. Derivace první složky podle x. No dobrá, tak tady nic xového není, takže tady vychází 0. Toto derivovat podle y to je taky 0 a toto derivovat podle y je taky 0. Ve výsledku divergence tohohle vektorového pole je nulová. Přičemž, co to znamená? To znamená, že se mi nikde to pole nebo proud té kapaliny nikde nestlačuje nebo naopak neexpanduje. Jinými slovy, je to prostě obyčejná voda, která je neslačitelná. To ale nutně neznamená, že by musela téct všude stejně. Tady vidíme, že ten rychlostní profil té kapaliny se mění. Ale z toho pohledu, když se dívám na nějaký malý objem, tak platí, že do něj vteče stejné množství kapaliny, jako vyteče. Protože zprava do ní vteče stejné množství, jako vyteče. To, že do elementu nad ním bude vtékat více kapaliny, protože tady je vyšší rychlost, je sice pravda, ale zároveň to stejné množství kapaliny z něj vyteče. Naopak, tady je dost nereálný příklad, kdybychom měli nějaký proud, kde ta rychlost by se zvyšovala se souřadnicí x. Jo? Čím více jdeme doleva, tím více ta rychlost roste. Což je celkem dost nereálné, protože kde by ta kapalina takhle jako lineárně začínala existovat, ale jako příklad dobrý. Teďka zkusme určit divergenci takového pole. Když derivuju x podle x, tak dostanu jedničku. Když derivuju toto podle y, dostanu nulu, toto podle z, dostanu nulu. Výsledná divergence toho pole rychlosti je kladná, jednička, což znamená, že vlastně v celém tom objemu, kde tohleto pole je definované, to vektorové pole neustále expanduje, jeho více a více. Tím bychom tedy divergenci měli zpracovanou. Když to celé zrekapituluju, tak divergence je vektorový operátor, který se aplikuje na vektorové pole a vlastně ta definice je nabla skalárně násobená s tím zápisem vektorového pole. Ve výsledku dostaneme skalár, protože sčítáme parciální derivace jednotlivých složek podle těch jednotlivých souřadnic. Význam té divergence je v tom, že nám popisuje, jak moc v daném bodě vektorové pole expanduje nebo se naopak komprimuje. Děkuji vám za pozornost. Doufám, že tohle složité téma jsem zvládl vysvětlit nějak pochopitelně a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa z vektorových operátorů, tentokrát u rotace. Díky za sledování tohoto videa. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ matiku a fyziku prosvědčit ještě více, tak na webu onlineschool.cz najdeš všechna videa pohromadě spolu s řešenými příklady a studijními texty. Měj se.